Sikora skvěle našel svobodu. Svoboda překonává Šovíčka a další dva body. Ajdek úspěšnou. Úspěšně další dva body. Tvrdý nájezd. Korotka schodil na svobodu. Ten se pod košem. Svoboda skvěle proměňuje. A je to na něm vidět, že tu vidí. Je to fajn. Našel svobodu, Berlin. Svoboda. Pácí. Poměrně lacině bal dopředu, může jít svoboda.